Dneska mám tady pro vás takovéto malinkaté bačkůrky, které jsou úplně jednoduché. Jsou upleteny z příze Geisha od firmy Vlnap. Růžová a bílá. A použila jsem na ně jehlice číslo 2,5. Na bačkůrky si nahodíme 40 ok. Krajové oko sejmu a pletu všechna oka až do konce řady obrace takovým způsobem až do konce řady obrace. Poslední krajové oko taky obracím. K práci si otočím. Krajové oko sejmu. A pletu zase všechna oka obratce. Takovýmto zjednodušeným způsobem. Práci otočím. A pokračuju. Krajové oko sejmu. A zase všechna oka až do konce pletu obrace. A tímto způsobem po lícové i po rubové straně pletu obratce až do výšky 5 cm. Až do výšky 5 cm.
5 cm. A celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 drážek. V další řadě budu očka ujímat. První oko sejmu a pletu zase obratce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teď budu splétat 8x po dvou a zase obrace. Spletu dvě oka jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté, po sedmé a po osmé. Zbývajících 12 ok do pletu obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. K práci se otočím. Krajové oko sejmu. V téhle řadě očka nesplétám a pletu až do konce řady obratce. Práci otočím a v této řadě ještě jednou budu ujímat očka. Krajové sejmu. 11 ok pletu obratce. I s krajovým. 11 i s krajovým. 2, 3, 4, 5, 6,
sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Teď spletu pětkrát po dvou očkách. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát a 11 zbývajících ok do pletu obratce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Práci otočím. A tuhle řadu celou zase upletu obratce. Krajové oko sejmu a všechna oka až do konce pletu obratce. Práci si otočím a v této řadě už bačkurku ukončím. Ukončím ji tímto způsobem. Ta oka si spletu hladce. Ne obratce. Takže spletu hladce. Dvě očka. Oko vrátím zpět na jalici. Dvě oka spletu hladce. Vrátím zpět. Dvě hladce. Vrátím zpět. Spletu dvě hladce. Vrátím zpět.
tady máme takový pěkný ukončení. A bačkorku si sešijeme z rubové strany. Tady si sešijeme asi centimetr. A přízi takhle potáhneme, aby se nám tady takhle zaoblila ta patička. Tady si to zapošiju. To nepovolilo. A pokračuju dál v sešívání. A tady pak tak 3 cm před koncem si zase zaoblím špičku bačkůrky. A udělám to takto. Naberu si tady takhle očka dokola.
a stánu. Stáhnu a zapošiju. Bačkurka je hotová. Na mašličky si nabereme 26 ok. Tak 26 ok. A zároveň budu plést i druhou mašličku. Takže si zase naberu 26 ok. Budu plést obě mašličky zároveň. Dvacet pět, 26. Tak mám nabrána očka pro dvě mašličky.
A pokračovat budu takovým způsobem. Krajové oko sejmu a platu hladce. Mašličky jsou pleteny vroubkovým vzorem, to znamená po lícové straně hladce a po rubové straně taky hladce. Krajové oko pletu obratce. Pokračuju druhou mašličkou. A zase krajové oko sejmu. A pletu hladce. Krajové obratce. Práci otočím. Krajové oko sejmu a pletu. I po rubové straně hladce. Pletu vroubkovým vzorem, obě mašličky, celkem 16 řad. Krajové obratce.
okrajové zase obracím, otočím a pletu zase hladce. Takže pletu mašličky obě dvě zároveň vroubkovým vzorem. Po lícové straně hladce, po rubové straně hladce a pletu celkem 16 řad. Takže tady budu mít 8 drážek. Mašličky vroubkovým vzorem mám upletené. A mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 drážek. Na té růžové to bude asi vidět líp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 drážek. A teď si mašličky ukončím. Upletu hladce a přetáhnu. Příze si nechám trošku víc na sešití a omotání mašličky. Mašličku si potom tady takhle sešiju a upravím. K mašličku si sešijeme takovýmto způsobem. Takže stejným jak baťku ruku. Vrátím si na líc. Přeložím si mašličku na půl.
tady si ještě tak poskládám, tak to je, když harmoničku. A stáhnu. Tady si ještě trošku zafixuju ze zadu. Přišiju na bačku ruku. Thank you.